se, tak to tam můžu hodně. Chtěl bych vám představit kamaráda, šerifa týhletýho Sary Bramboráka. Ahoj. Ahoj. Chtěl bych se tě optat, jak dlouho už tam jezdíš? Jezdil se tady asi od 80. roku. No, ne každý týden, tak jak mi to vyjde, no. Měnilo jako se tady, jsme tady jezdili každý týden, když jsme dávali tu boudu dohromady. Jsme ji znovu postavili. No teďka akorát jsem tam podívat se. Takže je hezky, tak zase někam jinam. Mám se kamaráda Fenka, ahoj. Ahoj. Jaký máš názor na současný trampy a na tramping, jaký byl kdysi? No. Tenkrát jsme si tak nějak představovali, že tramping vlastně spočívá na kamarádství a že kamarádství je to jediné, co vůbec v trampingu mělo existovat. Takže dneska, jak se člověk kolem sebe dívá, tak to kamarádství už pomalu končí a osady se pomalu rozpadávají, protože každý chce být samotář, každý si chce dělat podle svého všechno a nikdo nechce nikoho poslouchat. Ne, že by přímo jsme nějak rozkazovali to naopak, to vůbec ne. Ale tak nějak, aspoň ten pořádek v tom lese, konzervy kolem sebe, proházel zházený člověk, sem přijde kolikrát lidí bramboráku. Sem přijdeš, tady prostě rachu, že to je hrozný. Musíme prostě uklízet po těch mladých klukách a když jim něco řekneš, no co je ti do toho? Prostě takový, aspoň trošku té slušnosti by mělo být mezi kamarádama a držet prostě mezi sebou víc, než to, jak to bylo tenkrát. Tam jsou několik z těch mladších, co to je, panáčku? Co takhle děláš třeba pro přírodu, když jedeš do toho lesa? Nebo si sem takhle jezdíte jenom odpočinout do přírody? Ne, tak... Taky odpočinout, ale... Snažíte se to tady trošku zpříjemnit sobě, uklidit po sobě? No. No a taky jo. A na současnou píseň na portu, na tram, na to na... Máte nějaký názor na tramský písně? On to z začátku byla pěkná. Už to není to, co bylo? To není. Jsem tam jezdil na portu, když to začínalo. 83, 84 ještě. V té době tak to bylo takový dost klasický. Taky v té době ještě tenkrát opravdu se ty tramský písničky hrály tramsky a tramský kapely, opravdu, byly tramský kapely. Že to byla kapela, která opravdu přijela zahrát v ohni a potom šla na pódium. A dneska ta kapela u ohně nezahraje a přitom se má jmenovku tramská. A u ohně v životě nevidíš. A když potom chceš, aby tě zahráli třeba na country baru, tak jim ještě musíš zaplatit. Takže to už tramský kapely, já nevím. Když jsme mívali třeba na osadách, bývali soutěže samozřejmě večerní vždycky a to se samozřejmě hráli, tramský kapely se střídala jedna za druhou. Dneska těžko někoho člověka dotíš z těch pódiových trampů, aby přijali do lesa mezi kamarády a zahráli, jen tak nezávazně, pro sebe i pro nás. Takže už to nejsou ani kamarádi, ale to jsou profesionálové. Pódiový trampové, přesně. Je to smutný, ale je to tak. Oni se jenom hrajou na ty trampy. Ani nikdy nebyli. Teďko budeš vystupovat, Franku, v pořadu tramské ozvěny, co tam nabídneš divákům? No já ještě občas slyším nějakou tu písničku, ale už tolik ne, teďko spíš dělám povídky, ty už dělám kolik let. Některé povídky jsem nesměl nikam dávat, nesměl jsem je, tak jsem na spočet kamarádů u ohně. No, takže některý z nich, který opravdu znal jenom ty opravdický kamarádi, tak ty bych chtěl dát i prostě ven na veřejnost. No a mám i nějaký novější, samozřejmě na dnešní způsob života a podobně. No. Ono taky všechno tenkrát nebylo povolené. Tenkrát taky třeba stačilo pár pitomých vtipů třeba u ohně a policajti to rozehnali. Dneska už je to opravdu přes tuto sránku volnější. Franku, chtěl bych se tě ještě optat. Po čtvrtý u nás v republice se obnovuje skautský hnutí. Co si ty o tom myslíš konkrétně? A my jsme si vždycky skautského hnutí vážili, protože opravdu to bylo něco pro děti, pro přírodu. Tak nějak jsme se na to těšili, že se to konečně asi obnoví. 68. roce jsme tak nějak trošku se pokoušeli pomáhat, no pak se to asi rozpadlo. Museli se skauti rozejít. No tak jsme se opravdu celý 20 let těšili, nosili jsme skautské označení, skautské lidi. Teď samozřejmě vidíš, že nenosím skautský klobouk, nenosím skautský opasek. No, nedá se nic dělat, no. Se skautama jsme prostě snažili jsme se jim vycházet vstříc a pomoct jim, co nejvíc to šlo. Založili jsme chodový skauting, dali jsme to jakž tak dohromady, sezvali jsme je na občanský fórum. Pomohli jsme jim prostě se napřed veškerý bývalý vůdce, bývalý vedoucí, jo, funkcionáře a podobně. No a nakonec prostě mě na druhé schůzce bylo řečeno, že
jsme obyčejní trampové, který si hodíme do lesa děvčata, občas se prý napijeme, takže by to vrhalo špatné stín na skautský hnutí. Pokoušel jsem se vysvětlit, že to je nesmysl, že jsme 20 let jezdili a byli jsme hrdí na skautský označení, skautský rally a na všechno, když nám to kolikrát policajti na nádrží strhávali, že jsme se nebáli a přesto jsme to hrdě nosili. Tak to mě bylo přinesitelné, to se prý nesmí. A dneska, jakmile uvidí nějakého trampa v lese se skautským označením nebo skautskou jelkou, takže se musí okamžitě sundat. Říkal jsem proč. Je to naše, my to teď na to máme právo, my to máme schválený a vy to nemáte co nosit. Dobře, tak jsem řekl, si to nebudu. Sundal jsem všechno skautské označení, ale přece nebudu lítat po lese a strhávat každému dobrému kamarádovi skautskou jelku, když je na ní dneška hrdej, zatímco vlastně skauti 20 let to měli schovaný mezi košelema, bali se ze skautskou jelku vystrčet nos před barák a teďko jsou najednou nahoře. Dobře, já beru skautský hnutí, ale musí ho dělat ty lidi, kteří tomu opravdu fandějí a kteří dokážou podat ruku i nám trampům. Protože my jim tu ruku podáváme už 20 let. Děkuju. Po dlouhé námaze jsme dorazili na tramskou osadu Bílé skály. V současné době sem nejezdí pravidelně žádná osada. Poslední šerif, který tady kdy byl, Jarony, to bohužel hodně starý. Několik sobočních mrtveček už mi nedovolí, aby tam tam navštěvoval. A když už tam hraju panenku. Už budeš zahat panenku? Zrmovte, jako píseň. Panenku. Broukejte si mi, jako se zaštětí. Představuju vám kamaráda Borio. Chtěl bych se ho optat, co mu dává tramping. Tramping mi dává klid a jistotu, že uteču aspoň na ty tři dny z toho civilizačního blázince. Že tady v lese mám trochu klidu a trochu si tady odpočinu od těch zmatků, co existují ve městě. I když zas toho klidu už tady poslední dobou není tolik, už to poslední dobou není vůbec to, co to bývalo. A nejdřív se musím pořádně rozhlídnout, s kým se vlastně pouštím do řeči, než začnu o něčem mluvit. Výborně, díky. Kde je kamarád Housář? Ahoj. Ahoj, cíle. Já bych se chtěl optat, co znamená pro tebe slovo kamarádství, touhá víra. Říká ti to něco? No, něco mi to říká, že jo, ale kamarádství, tak pár kamarádů můžeme mít, ale dneska ty kamarádi, známe to, že jo, tak věřím těm, s kterýma vyjedu na vandr, s kterými jsem už delší dobu. Přátelství, tak přátelství, přátel můžu mít jenom pár a láska, co je to láska, že jo. To možná nevím ani já sám, ani tady kamarád Budý, ani nikdo jiný, že jo. To si můžeme jenom představovat nebo myslet něco. Máme tady kamaráda, který hraje v kapele Kulácí ostrov. Ahoj, to Prcek. Chtěl bych se tě optat, co by si přál lidem, kteří mají rádi přírodu? Lidem, kteří mají rádi přírodu, aby se dostali častěji do přírody, ale aby měli se kam vůbec dostat, jo? Protože té přírody už je tady okolo tak málo, že už je to až hrozný. Tady okolo, když se tak rozlídneš kolem sebe, tak vlastně většina lese už je zničená, jo? A opravdu už není pomalu kam jezt. Díky, mohli bys nám dát jednu písničku? No, tak to si dáme. Třeba tu panenku, ne? Panenku. Co skrýváš za výčky a plameny svíčky, snad hlou bílej holbic a nebo jen žalů. Tak odplul ten první den smáčený krví, ani pouťovou panenku nezanechal. Tak otevři oči, ty usvěchaná, dámo plakaná,
otevři oči, ta hloupá noc skončí a mír je mezi náma. Už si oblékni šaty, je řetízek zlatý a umyj se, půjdeme na karneval. A na bílou kůži ty napíšu duši, že dámou jsi byla a zůstáváš dál. Tak otevři oči, ty uspěchaná dámo uplakaná. Tak otevři oči, ta hloupá noc skončí a mír je mezi náma. V tomto romantickém lovu byla kdysi studánka, kterou jste mohli před chvílí vidět, že bohužel mezi nás jezdí takový kamarádi, kteří neznají cenu vody a chovají se tady takhle. Nacházíme se na tremském posvátném místě, Tlachoviště, kde se jednou ročně schází osada a kamarádi jimi pozvaní, aby zde oslavili své výročí.